Já vás vítám na 22. výstavě moravských a českých vín zde na Olšance, pořádá to Slovácký krůžek v Praze. Tady je starosta Slováckého krůžku, přesně tak, pan Smetana. Ano. Tomáš Sláma, což jsem já, tak máme oba na starost, ještě samozřejmě nás trošku víc, kteří to dělají. 22. koš, je to akce, která už je dlouholetá, myslím si, že hodně navštěvovaná, oblíbená, a hlavně pro lidi, kteří mají prostě rádi ženy, víno, zpěv, 487 vzorků, 152 vinařů, kteří nám dali, což je nádherné. Je to úžasné. Slovácký krůžek má možná už, a dokážu si říct, kredit, který tady je, a přece jenom jsme rádi, že nás podpoří prostě vinaři, kteří sem dají ne anonymně, ale oficiálně své vzorky a jdou doopravdy z kůží na trh, do pražského trhu, který není úplně jednoduchý. A dlouhodobě, nikoliv jednou, prostě začal skutečně opakovaně, takže současně se, ať už teda některé máme soutěžní vzorky, takže se těch soutěží, kde dokonce jsou hodnoceni a někdy lépe ti malovinaři než ti velcí vinaři, což se taky několikrát stalo, že vyhráli prostě malovinaři a menší vinaři. Každopádně prostě je to opravdu 60-70% vinařů, kteří to dělají dlouhodobě, a je to opravdu podpora, absolutní podpora těch vinařů vůči slováckému krůžku. Zeptám se starosty, uvoláváte? Uvoláváme, posíláme i dopisy, e-maily dneska už také. No a potom samozřejmě, když už máme zhruba seznam toho, co dají ty vinaři a kolik toho dají, no tak pak se prostě vezme dodávka a prostě ti vinaři se objedou. Objedou se a prostě během 2-3 dnů se to pozbírá a doveze sem do Prahy. A tady se to začne. Já bych možná ještě řekl, že ti vinaři, že bych jim vzkázal, pokud oni tady nejsou, že to je ve výborných rukou, že je velký zájem Pražáků, že prostě to má tady velkou kulturu, výbornou atmosféru. A myslím, že je to pro ně i výborná propagace, protože leckdo z těch, kdo okoštuje to víno, tak si zapamatuje. Jo, koštoval jsem tohoto vinaře, takže myslím si, že i trošku z obchodního hlediska pro ty vinaře je dobré, že se prezentují v Praze. Je to tak? Určitě, tak jako my samozřejmě máme katalog je perfektní, krásný, ukážu ho takhle. Když to ve výsledku veme, tak máme takový, já už ho mám takový použitý, jo. Pracuji. Ten katalog je fakt perfektně dělaný, viděl jsem. Samozřejmě máme tam výstavní vína, máme tam vlastně degustátoři, kteří degustují vlastně ty vzorky, které jsou na tu výstavu nebo na to ohodnocení, na tu soutěž. Máme tam různé ty šampiony, samozřejmě tamto ročníku Ruanda bílá, Ruanda šedá. No a pak samozřejmě už je jednotlivé odrůdy, a když to vememe ve výsledku, tak už je opravdu co odrůda, to už popis vinaře, a jde to dál a dál. A potom, když se podíváme úplně na konec, tak vlastně tam máme vlastně adresář vystavovatelů, kde už ten člověk, který přijde, chutná mu vzorek nějaký, najde si toho vinaře, může si zatelefonovat. Takže to si myslím, že je taková hodně velká podpora i těm menším vinařům, kteří nejsou až tak za známí v České, nebo tady v Praze, v České republice. Moje milé obraz, moje milé obraz.
díky za to, že prostě tohle všechno se tomu věnujete. Je mi jasné, že to zabere šíleně moc času. Velké díky všem dalším samozřejmě, kteří se na tom podílejí. Já děkuju a každopádně přijďte na naší největší akci, a to je Moravský ples, bude 63. roční na Žofíně a bude to vlastně 19. 18 bylo teďka. A já musím říct, 2019 mě bude 50 roků. No, bohužel. Jseš mladý kluk ještě. Jestli se toho dožiju, což nevím. Příležitost to na tom plesu oslavit. Když se toho dožiju, rád to oslavím. Každopádně na zdraví a děkuji všem vinařům. Díky moc, děkuji.